Každý byl jednou dítě a každý dítě mělo nějaké sny. Náš sen bylo mít celé hračkářství pro sebe. Dnes mi je sice 20 a Albertovi je 18, ale tenhle sen si chceme stále splnit. Dnes přespíme v největším hračkářství v Evropě, což je Hemlís. Takže pojď a užijeme si to všichni. Jdem na to. Pimps! Ok lidi, jsme tady 15 minut před zavíračkou, nestíhali jsme absolutně. Ujelo nám metro, jsme v Praze, nejsme Pražáci, jsme Moraváci. Takže spěcháme, musíme najít nějaký place, aby jsme se mohli schovat a aby nás nenašli, ok? Takže za náma teďka place, když vidíte ty dveře, tak si zatím je zábradlí, kde se dá schovat, protože jedni Češi už tady přespali, takže když tak, to je ta jistota, kam se můžeme schovat a když tak, budeme tam, ok, tady jdeme najít něco jiného. Hajzle? Kluze byl pečná, jo. Run. Kau, na urva uši. Idiot. Tak to je přesně to, co chcete, aby se vám stalo. Počkej, tam je něco. Ty víš, co chci udělat. Konečně Karol chytl kameru. Už se naučil s ní trošku jakoby zacházet, ale věc, co jsem chtěl říct, tak je, že jsme asi našli další místo, kam by se dalo schovat. A je to vlastně tady za obrazovku, počkej, tam nejde. Ne? A few moments later. A už můžeš. Dobře, takže další místo, kam by se dalo schovat, tak je vlastně. Tady přímo za televizi, tam jak byla teďka ta paní. Ale jak víme, takže tam asi chodí, takže to bude docela nebezpečné. Jo, ale zjistil jsem jednu věc, že ono to šlo jenom vypojit. Podívejte se na tu obrazovku. Takže je tam ta možnost. OK lidi, tak jsme se rozhodli, za ty obrazovky nejdem. Jdem nakonec za ty schody. Tam jak schovali ti Češi, jdem to trumfnout, jdem to zkusit. Takže jdem tam a držte nám palce. Machánu, jsem tahem lízák si zase. Měl jsem baťoch, ale to nevadí. Kde ho máš? Zatím. Co to tady máme? Co tady máme? Na tom jsme trandili po Evropě. Tak já jsem menší jak ty. To už jsem si neprd. Když lidi jsme tady na těch schodech a
končí to tady nějakou stěnou, takže jsme se schovat tady a můžeme doufat, že to má nikdo neprojde semka. No. Při nejhorší máme ještě záchranný plán, že jsem... Tak Karel má záchranný plán. Hlavně, co se musíme modlit, aby tady neměli zaplé senzory, čidla a tak, protože jenom otevřel jsem blbej záchod, nebo co to bylo, ty vole, a začal jsem tady pípat celé hemlíz, ty vole, takže doufejme, že když vylezem, tak že nezačne pípat celé hemlíz a nebudou Vánoce. Od Equalandy je první přespávačka, kde je teplo a je tady Wi-Fi, takže prvotřídní jízda. Závidíte si, že jsme tady. Už se vypla hudba. Albert se tady čiluje. Flexi. Když tak, máme spacáky. Teda aspoň já nevím, jak je na tom on. Máš spacáky. Dečku. Vzal si dečku a mají poštář. Jediná nevýhoda je, že my jsme tady na těch schodech. No a nevýhoda je tady to, že to je celý zaprášený. No, už můžu mluvit, co jsem chtěl říct, že jsme tady na těch schodech a je to tady celý zaprášený. Já mám od toho, ty vole, úplně celý batoh, ty vole. Nádher, nádher. Takže... Co to je? Jsme jak bezdomovci, že spíme furt ne jinde a ne doma, ale ještě piču budeme vypadat jak bezdomovci, protože budeme celý zaprášení a hnusní. To není dobrý. ...23.30. Zavírali v 8, ale byli tady lidi až do asi 8:45, po které byly chvilku hemlísáci a ti potom odešli asi kolem 10. a od té doby tady furt někdo zve. Mám to asi nějaký mluvící strom, bych řekl, který tam byl. Takže... Je to jasně mluvící strom, protože už jsme se mu předtím smáli. Je to mluvící strom. Každopádně, jak vidíte, už jsme se tady nádherně uvelebili. Jestli to tam jde vidět, Alberte. Je to tam vidět? Jo, mega. Bezdomovci. Řeknu vám to takhle. Častěji spíme jinde, jak doma, takže... Už si připadám fakt jak bezděk. Takže my se teďka zbalíme a zkusíme už tam jít, protože dlouho jsme nikoho neslyšeli, nikdo tam nic nedělá. A už jsme viděli, že se kousek hemlíz pozasínalo, takže si myslím, že můžeme jít. Lidi, Albert už je zase unavený jako prase. Znáte to až z minulý přespávačky, jak tam furt spál jenom v tom stanu. Tak tady mám pro něj takovou special věc. Aby byl bombový a tohle přespávačka byla bombová, tak mám pro něj. Co to kurva je, kámo, shit. Lidi, tak tohle nebylo vůbec domluvený, ale... Já tady už jdeme přemazovat. Tyhle zpátky je to horší než tam. Pičuje, co to nepropadne. Ještě, že tam je prach, to klouže. Kámo, to je bomba, stejně jako ten náš drink. On to tady rozsvítí tady na Vánoce? Ne, rozhoď to. Tak. A přesně tohle je náš cíl. Nebudem to zapínat ještě teďka, protože furt nejsme si 100% jistí toho, že tady nikdo není.
takže to necháme asi jako poslední atrakci, natočíme všechno, co potřebujeme, ať odjedeme aspoň s nějakýma záběrama. Opět a znovu, další věc, čeho se bojím, tak je tma. Ty vole, čeho se nebojím, já se tak nějak tam. A ta je přesně všude dole. Ještě, že máme halogenu. Jo, to je chleba. To mi připomíná, že tady je labirint. Pohodě. Já jsem strašně chtěl. Já tě pustím. Je, yeah, jele. Jo. Yeah. Běž. Jo, jinak chtěl jsem říct, že poslední lidi, co nás po tomhle videu budou sledovat, tak jim dáme follow zpátky. Budeme vybírat 100 z vás, takže kdo nás bude sledovat, tak máte možnost, že vás budeme sledovat zpátky. Hej kámo, to je přesně to, co nechceš, vole. Kámo, tak teď si jdeme na nějakou prasku. Počkej. Hej ne, já jsem fakt posranej. Hej, víš, co je poje? Že tady vidíš prostě takovou jakoby dlouhou chodbu. Jo, a já si bojím, že tam někdo bude. Hej, běž, to je prdel, kámo. Tyma, tak to nebude prdel ani hovno. Běž. Můžu. Běž, vole. Hej, ne, kámo, ty jsi mě vyprankoval, ne? Dělaj, vole, pojď se mnou, ne, nebojš kokot, vole, ty se bojíš sám, polopiču. Ne, já jsem tě tam chtěl nechat. Tak pojď. Tak tohle je zrcadlo. Já se budu říkat nohou. Tak pojď za mnou, ne, vole, nebojď debil. Tak díkaj, hodím, to je píči. Hej, kámo, víš, co nejhorší, že ty prostě nevíš, kde je konec, víš co, takže... Kámo, mi se vybyla halogena. Ne, nebyla jsi, že jsem nechci. Tady ztratíme strašně. Dostáváme strašnou bídu. Ty vole, kde se? Tady musíme jít, vole. Ty pičo, kámo, tak to je mega. Hej, kámo, teď se... Tady jsme šli, prostě, chápeš to? Já tady pojď se mnou, vole, tak hej, když budeš stát na místě, tak se nikam nedostanem, chápeš to? Hej, kámo, tohle jsem o sobě video. Jak se dostat z bludiště, vole, zrc. Hej, teď jsme dobře, bych řekl někde. No, všechno, naše kooperativní dovednosti trošku selhaly, měl jsem na něm zase nervy. A teď pustíme o tebe, jo. Radši jít. Děkuji. Co slyšíš to? To se rozděl ten větrák, ne? Právě, vole, to creepy. Mám remíček, jo? Mm-hmm. Tak, teď ho dám do ruky, zmáčkni, pořádně zmáčkni. Ještě? Teď, počkej, teď fouknu. Můžu? Otevři. Píše, kámo, to se dojeba. Wow. Čiťa pade. Chceš vidět ještě další? Ne, sedu na tebe. Takže lidi, našli jsme další místo, kde bychom když tak mohli přespat, a to jsou gauči. Takže bychom tady mohli přespat plus minus tak do 5 hodin, aby jsme potom mohli být zpátky. A víte, jaká ještě výhoda? Když máte hlad, tak můžete jít více. A můžete se najíst. Tak hokej. Okay. Děkuji. Jen si šmákni. Jelly beans, baby. Co to je, kámo? Jaká vanilka, moc ne? Narozeninový dort. Fuj, tak to je hnus. Že jsem hnusný, že jsem chudný jak podrážka od fake easy. Takže kdybyste hemlíš měli jako nějaký problém s tím, že jsme si dali tady jelly bean? Jo. No, jelly belly se to jmenuje každopádně. Kdybyste si měli nějaký problém, tak v pohodě napište nám na mail. My vám to rádi zaplatíme přes banku, nebo jak budete chtít. Zde se to, že tam je 100 korun za 100 gramů, no, tak měli jsme tak 3 kila.
No a měli jsme možná ještě dvakrát tolik jak tohle, nebo třikrát. Třikrát tolik jak máme tohle, takže my jsme měli nějaký problém, v pohodě, zaplatíme. Do tmy? Ne, nedělej to. Snažili jsme tyhle nádherné zbraně. OK. Takže Albertko, na a máš 3 sekundy na to. Round 1, fight! Jaký jsou pravidla hry? Jsem jenom střelil, to je idea. Mám prázdný. Tlustýho, ne. Lidi, tady neustále něco pípá, ty vole, nevím, co to je do prdele. Už to sere a jsem úplně z toho vystresovaný. Jinak úplně se divím, že jsme tady sami, ty vole, ještě, že nikdo nedošel, nebo tak něco. Máš náboje? Kamu. No. Kam se. Dole se rožlo. Shit. OK, lidi, tak novinka. Dole se právě rožlo, takže... Myslím, že jsem střelil nějakou střelou, teď tam někdo rožl. Třeba tam někdo nemluví, kam? No nic, vypínáme to. Přijde mi prostě, že tady ty přespávačky už nejsou pro nás taková výzva, že už to nebereme jako takový strach nebo tohle. Takže bychom byli rádi, kdybyste nám do komentářů napsali nějaký nápady, co si myslíte, že by mohla být velká výzva. Protože ZAO nebo všechno tohle ostatní to dokáže udělat každý, co prostě tam zůstane, najde nějakou tu trhlinu vlastně v zabezpečení a zůstane tam, to je prostě jednoduchý. Takže my bychom chtěli něco těžšího, napište nám dolů do komentářů, co bychom mohli vymyslet a pokusíme se o to příště. Yes? Yes. Jsme vylulaní nádherně, nemusíme používat tuto přespávačku chcečku a no, jak řekl Albert, jdeme už spát. Ten kolotoč nejspíš necháme. Nebo asi ani dělat nebudeme, protože dole někdo nejspíš je, protože se tam ozývají jiné zvuky a svítí se tam, takže tam vůbec nejdem, jdem na naše spací místo, což znamená ty schody, jdem se uvelebit a jdem si dřímnout na chvilku. OK. Těším se na ty tvrdý schody. Já taky, no. Lidi, takže Albert zavelel a nakonec nebudem spát na schodech, ale jdem si na chvilku, nastavíme si budíka třeba na pátou. Protože tak nějak kolem 6 si myslím, že budou chodit zaměstnanci nebo uklízečky, tak jak to bývá ve všech podnikách. A jdem spát na tady ty nádherné sedačky, což bude nádhera. OK, jdem se pro věci a jdem spinkat semka. Máme nastaveného budíka na pátou, rád bych řval, ale myslím si, že to někdo je. A máme tady spacák. Vzal takovou domů. Jdem to tady na chvilku zakempit, takže... Pět vyrážíme na náš starý place na schody. Dobrou. Lidi, to, že jsme říkali, že dole někdo je, tak se koukněte. Pro info, abyste věděli, kolik je, tak je... Je 3.29 a v 5 stáváme, což je za hodinku a půl. Takže snad nás za hodinu a půl nenajde, no. Ještě co potřebujeme fakt, aby tohle video bylo úplně top, tak potřebujeme rozsvítit ten zasraný kolotoč, co je dole. Ale jakož tam je, tak to asi nepůjde.
mrzí nás to. Jdeme spát. Poučím se. OK lidi, je necelá šestá ráno. Jsem se zbudil, teďka Helbertko ještě spí. A celá patros tady rozsvítilo ty vole. Takže asi se přesunem na schody zpátky, aby nás tady nikdo nenašel ty vole. Jsem úplně mrtvý. Shit. Tak jsme zase zpátky na schodech. Máme 6.11. Albertko už se taky zbudil. Dobrý ráno. Je to že neuvěřitelné. Ale otevírají v 10. Už by měli za pomalinko chodit první zaměstnanci, myslím na úklid nebo na něco takového určitě. Ale náš goal, co prostě potřebujeme udělat, je se projet na kolotoči, řídit ho a bez toho prostě nejde domů. A jelikož víme, že tady jeden člověk minimálně na údržbu, protože celou dobu tady byl s náma, kdo něco opravoval a tak, tak víme, že nás možná chytnou, takže když nás chytnou, tak nás chytnou, už jsme tady přespali, už se vyspali nějaký třeba 2-3 hoďky. Ale prostě jdeme se projet na kolotoči. No, jak vidíte, mám oči ty vlak paprika, Albert taky. Ale my se jdeme projet prostě na kolotoči, pak se vrátíme sem a počkáme na otvíračku a odejdem jak pán. Jdem na kolotoči. Tak jo, to jsme taky neudělali, tak jsme se ještě neprojeli na kluzačce, takže to se jdem kluzačkou přímo. Půjdeme na toho koně a možná s kytou kvím si. Au, já se kopl do kolena. Když se projedeš a jdem, jasný. Nasedni. Jo, nasedej. Buď nás máš v piči. Že co? Buď nás máš v piči, anebo se nás neškvili. Myslím si, že máš v piči. OK, lidi, go, splněm. Jdem spát. Jdem počkat na otevíračku. Ty je můžete vidět, jak už je 9 hodin. Za hodinu otevírají, takže za hodinu odsud vypadneme konečně. S Karlem už jsme dost unavení. Spali jsme, já nevím, 2 hoďky možná na těch sedačkách tam. Teď už jsme se vrátili na schody. A tak, takže zvládli jsme to opět a znovu. A jak jsem říkal, tak už to pro nás není takový challenge, takže dolů do komentářů napište, kdyby byl nějaký extrém challenge, co vás tak napadne, a my s Karlem si to pokusíme udělat. Hlavně ty vole už dole uklízejou snad od 7 od rána, takže docela respekt, ty vole, že to snad ty vole celou budovu čistí ukrytečku po kachličce, ty vole, protože jsou tady snad od 6 nebo od 7, ty vole, už mě pěkně sedm. Big up, jakože ty vole... Hele! Já mám to crazy. 15 minut a razíme domů do našich postelí. Vyspíme se. Hurá! Wow! Jo!
Už jsme slyšeli dole, jak otevírej Hemlís, takže my nejspíš teď nějak tak pustíme, přelezem zase ty dveře a půjdem Homies. Lepší, ne? Takže pokud se ti video líbilo, neváhej dát like, odběr, koment a sdílej to. Každopádně, jestli tady padne 30 000 lajků, tak uděláme něco extrémního, což vyberete vy, protože nám už ty přespávačky přijdou docela slabý, už to bereme jako normální věc, jak kdybychom spali doma. A každopádně byla pecka se splnit náš dětský sen, že jsme mohli spát v největší hračkárně v Evropě. A tímto ukončujeme tohle dnešní video a dávej like, ať přespíme někde, kde chcete vy. Servus.